Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je úterý 11. srpna 2020 a my začneme něčím docela hezkým, úsměvným i trochu, a zároveň to bude takové určité okénko do minulosti. Můžeme zavzpomínat na staré dobré časy, které jsme neuměli ocenit. Já vám přeji příjemný poslech a začneme. Itálie nám vyhlásí válku, máte to písemně, a velvyslanec odešel. ČSSR 80. let, perly z politiky. Článek vyšel včera na Parlamentních listech. Vzpomínky a perly. Někdy to působí dojmem, že před rokem 1989 se v české, tehdy československé politice nedělo vůbec nic zajímavého. Vzpomínka Josefa Skály z KSČM ukazuje předlistopadové časy v trochu jiném světle. Většinou dnešních politiků už lidé pohrdají. O to víc se jim sugeruje, že ti bývalí byli ještě mnohem horší, jen samí natvrdlí suchaři. Troufnu si tvrdit, že lidem formátu Štrougala, Chňoupka nebo Lenárta a Husáka, dokud nepřekročil zdravotní zenit, nesahá většina dnešních v uvozovkách elit ani potkaničky. Intelektuálně i co do smyslu pro srandu. Ti bývalí zmnožovali zdroje v českém vlastnictví ku prospěchu všech šumavských samot i každé beskydské vdovy. Hrozí nám cokoliv na ten způsob teď? Taková pavlač jako dnes se v politice skutečně netrpěla. Tím víc perlila i legráckami, prostými žluče a urážek. V tomhle byl kanón i Alois Indra, předseda federálního parlamentu. V Karolínu, kam přišel debatovat se studenty, padla i otázka, co soudí o protekci kolem přijímacích zkoušek. Indra namítl, že se v ní předhánějí i rodinné klany v medicíně či umění. Pak si však kouzelně naběhl. Máte pravdu, táta klukovi píchne jednou, dvakrát a ten si na to zvykne. Tím víc se diví, když táta už píchat nemůže. Nabitý sál řval smíchy. Indra zachoval grimasu hráče pokru. Když se sál utišil, povídá: no, vážení, vidím, že jste si to píchání vyložili po svém. Gaudium dávalo reprízu. Velmistrem sarkazmů byl Bohuš Chňoupek. Naši diplomacii dirigoval skoro 20 let. Italský novinář strkal nos tam, kam suverénní státy cizí zvědavce nepouštějí. Narazil a musel vysvětlovat. Italský velvyslanec si vyžádal okamžité přijetí. Kadenci dialogů z manželství po Italsku spustil už ode dveří. Chňoupek to poslouchal do chvíle, kdy ambasádor už musel lapnout po dechu. A právě v tomhle zlomku vteřiny utrousil ležérní ritérn. Hodlá nám Itálie vyhlásit válku? Nesete mi to i písemně? Ambasador byl mrňous i figurou. Pózu zora mstitele vzdal obratem. Jindy se na plese, kam vyvedl i svou krásnou dceru Bohunku, k Bohušovi přilepila kariéristická nula. Prahla po povýšení, na které neměla. Tím víc simulovala, jak je v uvozovkách uvědomělá. Nářkem nad populární hudbou, co je prý málo současná. Chňoupek hrál za mlada v bratislavském jazz bandu. Nuly, co pak přeběhly často i několikrát, ho za ten v uvozovkách buržoázní přežitek nechtěli vzít do strany. Zlomil je až počátkem 50. let. Na týpky prosté vlastního názoru i morálky měl vytříbený nos. Co navrhujete? Zeptal se toho z 80. let. Zhudebnit závěry posledního sjezdu strany?
Haškovskou náturu měl samorost, démonizovaný teď obzvlášť sveřepě. Mirek Müller, šéfující kulturní politice strany. Z první ruky to vědí i Augusti, co na něj teď plivou. Běhali za ním víc, než kdo to měl v popisu práce. Na vlastní oči jsem jich tam viděl desítky. Tak ako, Mirek, čo robí lavá frakcia? Vypálil na Müllera sám Gustáv Nejvyšší, když na sebe narazili na chodbě. Čeká, až se k ní přidáš, soudruhu generální, kontroval Mirek od boku. Tomu se upřímně zachechtal i Husák. Sucharem nebyl ani Bilak, patřil i k velkým sběratelům politických fórů. S otázkou, co je na tom jarmarku nového, nás přepadl za letu na jednu mezinárodní poradu. Kolegové se všelijak ošívali, já měl zrovna po ruce chytlavý úlovek. Měl bych, povídám druhému muži strany, jeden vtip i přímo o tobě. Musíš mi ale napřed slíbit, že za něj neschytám padáka a vyloučení ze strany. Lídr východoslovenské Džamahýrie, jak jsme říkali partě od Košic po Michalovce, patřil do ní mimochodem i Čalfa, mi to slovo dal. Fórek byl o pěti slavných Slovácích. Prvým bol Juraj Jánošík, který bohatým bral a chudým dával. Druhým Ludovít Štúr, který připojil aj spisovnou slovenčinu. Třetím Josef Tiso, který pridal aj slovenský štát. Čtvrtým Gustáv Husák, který ke Slovensku připojil aj Čechy a Moravu. A pátým Vasil Bilak, který neúnavnou organizátorskou prácou pripája ku Slovensku aj Sovětský svaz. Poslední větu jsem dal Bilakovou východňárskou dikcí. Řechtal se, až zčervenal jako rajské jablíčko. Pukrle vysekl i za imitaci svého hlasu. Doajenem, respektovaným napříč politickou arénou, byl Evžen Erban. S anfasem i noblesou Svatopluka Beneše, s klasickým vzděláním a skvělou jazykovou výbavou a s unikátním rancem politických zkušeností sahali až do první republiky. Na večeři se státním tajemníkem Vatikánu pozval i mne. Papežův první náměstek přijel vyčítat, že se při jmenování biskupů chováme jako Josef II. Evžen debatu hrozící neplodnou tahanicí otočil bravurně už na startu. Co budete dělat s naším Janem Husem, vaše eminence? Férové stanovisko chybí, snad se neurazíte i po stovkách let. Pro nás, Čechy, je Hus symbolem odvahy. A na báze našich dějin si ji vyžádala mockrát i pak. Jako svébytný národ jsme tu však jedině díky ní. Přijměte přátelskou radu od muže, který v politice už něco pamatuje. Tím, že ne a ne revidovat pohled na Jana Husa, si tu Vatikán škodí víc, než to asi tuší. Katolický trůn se k Husově vraždě vymezil až mnohem později a dodnes vlastně jen na půl. Večeře s Agostínem Casserolim přestala křížit kordy už tehdy. Já dostal skvělou kondici z diplomacie. Krampol má pravdu. Nikdo není dokonalý. Platí to i o bývalé politické vrchnosti. Mazanicím, které ji karikují dnes, se podobala pramálo. Barnumský žvást, že nás srazila až za Nepál, nebyl jen politickou berličkou. Zadala si ho i galérka, vyrážející na loupež tisíciletí. Národní majetek, vytvářený řadou generací, jejich tvrdou prací a odloženou spotřebou, zcizila za nehoráznější ceny než koloniální okupace Afriky.
Bez dryáčnického lhaní a cenzury to bylo bez šance. Tím prekérnější je soutěska, do níž nás tlačí dnešní krize. Vyvede nás z ní jen politika, schopná zdroje vytvářet a ne plenit a krást. Galérka, co umí jen to druhé, vládne i výkladu dějin. Smíme jí to dovolit i tváří v tvář všemu, co nám hrozí dnes? Ptá se Josef Skála na konci svého vtipného a milého a svěžího ohlédnutí za naší politickou minulostí a jejími některými vrcholnými představiteli. No a teď pojďme ještě s Josefem Skálou k trpké české přítomnosti. Torzo firmy Avia, teď biznis s náhradními díly a takovou průmyslovou velmocí jsme byli. Článek vyšel na Sputniku 8. srpna. Médii proběhla zpráva, že známá česká firma Avia vlastně končí. Z někdejší slávy zbyl jen obchod s náhradními díly. Živelná privatizace po Česku způsobila ztrátu kapacit, které nejsou ničím parírovány. Z krize nás může dostat jen produktivní práce na smysluplných projektech. Zradili nás manažeři nebo máme jen smůlu? Blízkne se na lepší časy? Stanovisko k aktuálnímu stavu výroby vozidel Avia sdělil Sputniku tiskový mluvčí Avia pan Andrej Čírtek i nezávislý analytik Josef Skála. Podtitulek České automobilky PHDR Josef Skála CSC. Z toho, že se Avia odebrala v uvozovkách do věčných lovišť, může mít radost jen člověk zlé vůle nebo vyslovený masochista. My, kteří jsme byli proti takzvané divoké privatizaci, nyní právem pociťujeme hořké zadosti učinění. České země vyráběly automobily dříve než některé jiné státy. Například československý automobil Prezident byl vyráběn o něco málo dříve, než zahájila v USA svou činnost slavná Ford Motor Company. Naše značka Tatra byla legendou již od počátku 20. století. Jejími konkurenty byla třeba americká firma Oshkosh. Tam u toho Prezidenta to muselo asi být dřív, než bylo Československo, ale tady mě zmátla ta zkratka ČS. Pokračujeme. Tatra pravidelně vyhrávala rally Paříž-Dakar. Naše československá auta se vyvážela nejen do zemí socialistického bloku. V novodobé historii se podařilo zachránit Tatru, ale její produkce je pouhým zlomkem toho, co se vyrábělo dříve. Avia má zajímavou historii. Zpočátku produkovala letouny. Před válkou to byly stíhací stroje B-534. Toto letadlo bylo páteří ve výzbroji našeho tehdejšího letectva. Avia spolupracovala s ČKD, také i s podnikem Praga. Po válce vyráběla v licenci sovětské letouny Iljušin IL-14. Avia produkovala také legendární nákladňáky V3S. Známá je výrobou licenčních francouzských strojů Renault Saviem. Tato auta byla základem nákladní silniční dopravy v Československu. Tohle všechno je pryč. Ruce a mozky našich lidí zhotovovaly výrobky s obrovskou přidanou hodnotou. Užitek z toho měli všichni. Situaci dnes, až pomine pandemie, by snad mohly napravit takové automobilky, které jsme tu měli ještě v 80. letech. Otázka. Komunistům se vyčítá, že celá desetiletí vyráběli jen konkrétní typ, že stagnoval vývoj a konkurenceschopnost ČSSR se světem 90. léta. Přitom přehršel moderních výrobků má v sobě software, který působí řízené zastarání, takzvaná
kurvítka. Co z toho je menší nebo větší zlo? Honba za novými modely či jediný model nabízený dlouhodobě? Kdyby byla pravda, co někteří o té době říkají, pak by Československá socialistická republika nemohla být jedničkou ve výrobě třeba tramvají, trolejbusů či traktorů. Ano, některé modely mohly být modernizovány dříve, obvykle to ale vždy souvisí s velkými investicemi. Na to, že jsme měli v uvozovkách jen 15 milionů obyvatel, podíleli jsme se měrou nezanedbatelně na světové strojírenské produkci. Jenže se muselo investovat i do jiných sektorů. Nikoli vlastním zaviněním jsme udržovali 200-tisícovou armádu. To vše si žádalo finance. Dnes se marnotratně zachází se zdroji a ono plánované zastarávání ve jménu okamžitého zisku, to je spíše hrozba. My jsme měli tenkrát jiné cíle a i moderní globální ekonomika bude muset svůj přístup přehodnotit. Má smysl reanimovat naše automobilky? Nevím, zda se dá vrátit do pozice, kde jsme byli před 30 lety. Co ale vím s jistotou je, že dnešní krize není jen o koronaviru. Má kořeny v samotných tektonických pohybech podloží současného kapitalismu. Pokud se nechceme propadnout v České republice ještě níže, je třeba pracovat na nových zdrojích, jinak se z recese nedostaneme. Do extraligy průmyslových velmocí nás může vrátit jedině veřejný sektor, přesněji řečeno stát. Tím vším nemíním živelné znárodňování. Vážím si práce podnikatelů, kteří nic neukradli. Nové průlomové investiční technologické projekty jsou však pouze v silách státu. Jen tak přestaneme být vazalem zahraničního kapitálu. Pokud by se to povedlo, statisíce lidí by měli důstojnou práci, kterou kvůli koronaviru mohou nyní ztratit. Já tady k tomu dodám samozřejmě, že naprosto souhlasím, již jsem o tom také mluvila nejednou, ale zároveň si i myslím, že tímto směrem se chce vydat Andrej Babiš. Jak dalece se mu to daří nebo nedaří, to bude otázka složitá, ale zdá se mi, že takový je plán. Jak dalece se ho daří naplňovat, jak jsem již říkala, to je otázka. Mohu se samozřejmě mýlit, ale všechny ty kroky, o nich jsem už vícekrát hovořila, které jsou vidět, tak mě přivádějí na tu myšlenku, že přesně k tomu mají sloužit půjčené peníze k obnově zemědělství, k obnově alespoň části průmyslu. A naprostý souhlas s panem Skálou, to je jediná možnost, jak se zachránit. Šetření je fajn a určitě by mělo jít paralelně s investováním, seškrtat všechny ty různé neziskovky a propustit ze státní správy a samosprávy přebytečné zaměstnance a další věci, ale samotné šetření nás z toho nedostane, na to už je pozdě. Už jsme příliš zadlužení, je potřeba získat někde peníze a ty peníze smysluplně investovat, vedle toho i šetřit a zároveň pracovat na obnově kvalitního školství a samozřejmě ještě řada dalších věcí, ale toto jsou asi ty úplně nejdůležitější, takové ty základní v tuto chvíli. Tak uvidíme, přátelé, za pár měsíců, jestli se mýlím nebo nemýlím. Další otázka. Možná, že pak ožije český automobilový průmysl. Třeba bude ryze český a snad i česká auta budou představovat zajímavou alternativu cizím značkám. V závorce všechna auta nebudou na jedno brdo. Pane doktore, děkujeme za rozhovor.
podtitulek Budoucnost Avia. Andrej Čírtek, tiskový mluvčí Avia Motors, skupina Čekoslovak Group, koupila letňanskou automobilku Avia v roce 2016 poté, co její předcházející vlastník, indická společnost Ashok Leyland Motors, výrobu v ní v roce 2013 ukončila. V době vstupu Čekoslovak Group tedy výroba již 3 roky stála. Přestože se nabízelo jednoduché a lukrativní řešení prodat pražský areál a postupně rozprodávat skladové zásoby komponentů a náhradních dílů k vozidlům, investovali jsme do vzniku nové výrobní linky v Přelouči a uchovali tak schopnost výroby nových AVI. To je vynikající zpráva. Letos, v roce 2020, ale výroba nových vozidel Avia téměř neprobíhá. Z důvodu další změny evropských norem by byla nutná nová homologace, což by dále snížilo rentabilitu malosériové výroby v této kategorii vozidel, kde dominují masoví výrobci. Navíc je logické, že podnikatelé v současné ekonomické koronakrizi budou váhat s investicemi do pořizování nových užitkových vozidel. Avia má stále schopnost kusové výroby speciálních vozidel na podvozcích 4x4 i 4x2 a také novovýroby náhradních dílů. Vedle toho drží zásoby náhradních dílů, které zajistí provoz flotily Avii na nejen českých silnicích po celou dobu životnosti vozidel. Velký důraz chceme dát na vynikající servisní služby pro uživatele Avii. Máme k dispozici servisní místo v Přelouči a kromě toho jsme schopni zajišťovat mobilní servis kdekoliv na území České republiky v režimu 24 hodin 7 dní v týdnu. Řadu měsíců byl připravován projekt Avie na elektrický pohon. Ten je nyní zmrazen a s anglickým partnerem, který by se na něm podílel, se v současnosti nejedná, na čemž se podepsala i pandemie nemoci COVID-19. Avia se tedy v tuto chvíli zabývá zejména biznisem s náhradními díly a zachovává zakázkovou výrobní schopnost, která může být v budoucnu využita podle situace na trhu. Dál zajišťuje homologace pro uživatele Avii tak, aby jim toto vozidlo mohlo efektivně sloužit ještě řadu let. Avia má pro nás hodnotu i jako tradiční česká značka a do budoucna není vyloučeno, že ji využijeme i v jiné oblasti než automotivní. Tak vážení a milí přátelé, a domnívám se, že toto je velmi dobrá zpráva, protože já tedy nevím, jak dlouho může stát výroba nebo vyrábět se jenom jednotlivé kusy, aby potom bylo možné ji ještě obnovit, ale myslím si, že by to mohla být laicky, si to myslím, poměrně hodně dlouhá doba. Takže vidíte, už tady máme jednu značku, jednu technologii, která může být brzy obnovena. Jenom se to musí politicky utřást. V tuto chvíli není možné ještě nic, protože Evropská unie je jakoby naživo a jakoby funguje a teď by to neprošlo, ale jakmile se to všechno začne hroutit, tak máme tady například od čeho se odpíchnout a co velmi rychle oživit. A ať se to komu líbí nebo nelíbí, tak základem pro obnovu zemědělství mohou být prakticky jedině podniky Andreje Babiše. Já vím, že se tam vyráběly nekvalitní výrobky, nikdo nesouhlasíme s tím, jak Andrej Babiš přišel k majetku, ten majetek mu byl víceméně umožněn, bych tak řekla, ale dneska je to alespoň něco, co v oblasti zemědělství a také potravinářské výroby a také chemie máme. Takže já se z tohoto hlediska vůbec nedivím Evropské unii, že po Andreji Babišovi jde, protože dokud tady budeme mít podobné odrazové můstky, od kterých se můžeme odrazit a začít znovu budovat, tak
nebudeme asi pro ně tou správnou kolonií. Pojďme se v této souvislosti hned podívat na to, co už teď víme o jednání pana Pompea s našimi politiky. Sputnik. Petříček. Česko je proti návratu ke studené válce a vytváření protichůdných bloků. Česká republika nechce napomáhat k vytváření dvou protichůdných bloků a návratu ke studené válce. Uvedl to v úterý český ministr zahraničí Tomáš Petříček, když komentoval nadcházející jednání lídrů republiky s americkým ministrem zahraničí Mikem Pompeem, který přijel do země. Petříček uvedl, že šéf americké diplomacie Mike Pompeo prodiskutuje s prezidentem země Milošem Zemanem i se senátory názor Spojených států na vztahy s Čínou. Česká republika jako člen Evropské unie vychází z toho, že ji zajímá rozvoj vztahů mezi Evropskou unií a Čínou, uvedl. Dodal, že žádným způsobem nechce Česká republika přispívat k vytvoření dvou protichůdných bloků, stejně tak není v zájmu ani návrat do studené války. Tak to zatím, vážení přátelé, nezní vůbec špatně. Podtitulek: Příjezd Pompea do České republiky. Šéf americké diplomacie Mike Pompeo dnes přijel do České republiky. Dnes se setkal se svým protějškem Tomášem Petříčkem. Ve středu jej čeká setkání s premiérem Babišem a prezidentem Zemanem. V Plzni, kam zamířil dnes se svým českým protějškem, si připomněli 75. výročí konce druhé světové války. Ve středu přivítá Pompea Andrej Babiš v Kramářově vile na pracovním obědě. Tématem jejich debaty bude kybernetická bezpečnost, boj proti koronaviru, zdravotnický výzkum a hospodářská spolupráce. Babiš dnes v rozhovoru pro Rudé právo, tedy pardon, pro Právo, také uvedl, že je dobře, že Pompeo do Česka přijel. Vyjádřil rovněž svůj názor na to, zda si myslí, že dojde k dohodě ohledně dostavby Dukovan či zákazu vstupu čínské společnosti Huawei do sítí 5G. Pokud jde o dostavbu Dukovan, tak ČES na to bude dělat soutěž. My vše připravíme, ale rozhodovat o tom bude až příští kabinet. A ohledně Huawei se Spojenými státy spolupracujeme v oblasti kybernetické bezpečnosti, uvedl. Po setkání s Babišem odjede Pompeo na Pražský hrad, kde se setká s Milošem Zemanem. Podle americké diplomacie se bude jednat o setkání především zdvořilostního rázu. Tématem jejich rozhovoru by měly být například otázky ekonomické či spolupráce v rámci NATO. Ve stejný den je naplánována ještě návštěva Senátu ČR, zúčastní se i debaty se senátory. Podtitulek: Cesta byla již plánována. Připomeňme, že cesta amerického ministra zahraničí byla již naplánována na jaře tohoto roku, kdy jsme si připomínali 75. výročí konce druhé světové války. Do plánu ovšem vstoupil koronavirus a musela být tak odložena. Zmiňme, že Česká republika není jediná země, kterou ministr navštíví. Směřovat bude i do dalších zemí střední Evropy – Polska, Rakouska a Slovinska. Během své návštěvy střední Evropy bude Pompeo jednat s partnery rovněž o ohlášených přesunech části amerických jednotek z Německa. Připomeňme, že dříve bylo totiž oznámeno, že na základě rozhodnutí Donalda Trumpa stáhnou Spojené státy asi 12 000 vojáků z Německa. Ano, ale z těch 12 tisíc se vrátit má do Ameriky jenom asi 6 400. Teď ještě jedna zpráva, docela zajímavá, je to z německé verze Sputniku. Czechien will keine US-Soldaten auf seinem Territorium, čili Čechové nechtějí, nebo Česká republika nechce na svém území žádné vojáky.
A v článku se dále píše, že toto řekl Andrej Babiš, nebo toto odmítnutí vyjádřil Andrej Babiš v souvislosti s jeho setkáním s ministrem zahraničí USA Mikem Pompeem. Řekl něco v tom smyslu, že Česká republika nevidí žádný základ nebo důvod pro umístění amerických vojsk či vojska na svém území. Tak doufejme, že je to myšleno vážně a že to také bude dodrženo. Jinak je jasné, že Pompeo sem veze noty, otázka je, za koho přijíždí. Jestli za americké státní elity, tak by to bylo velmi špatné, jestli za globalisty, tak to také není žádná výhra, ale pořád je to lepší, než pokud by byl stále ještě pohůnkem amerických státních elit. Jak jsem vám říkala včera, tak ruský analytik Igor Panarin se domnívá, že Pompeo v dnešní době podporuje Trumpa, tak to by přece jenom byly poněkud lepší vyhlídky, než kdyby to byl kůň neokonů. A teď mě napadla taková myšlenka, asi příliš troufalá, ale co když jede s panem prezidentem na Hrad v rámci té zdvořilostní návštěvy projednat, jak to udělat, aby na to už mohlo být konečně rozpuštěno. To je samozřejmě napůl vtip, ale kdo ví, na to je zkrátka dobře struktura odsouzená k zániku. O tom už si cvedlikají vrabci na střeše a píše se o tom každou chvíli a všude možně. No a Evropská unie, jak doufáme, brzy bude na to následovat, anebo možná bude Evropská unie první, nevím, jak se to všechno utřese. Doufejme, že úplně opačně, než jak to dopadlo na Slovensku. Na serveru extraplus.sk vyšel článek s tímto titulkem: Nať v tichosti odstoupil vojenské letiště Sliač Američanům. Článek je z 8. srpna. Slovensku zřejmě hrozí další v uvozovkách dočasný pobyt cizích vojsk na vlastním území, neboť se najdou Lajčákové nebo Korčakové, kteří zdůvodní nevyhnutelnost jejich přítomnosti na našem území. Lidé jsou celosvětově vystavení tlakům na změnu svých postojů k minulosti. Děje se tak prostřednictvím nových vědeckých zjištění, to je v uvozovkách, která jsou v podstatě překrucováním historických událostí, mají za cíl zlepšit podmínky pro prosazování vlivu upadajícího liberalismu. Krkolomnost jejich zvratů je neuvěřitelná. Z agresorů dělají oběti, z obětí zas agresory. Miliony mrtvých a bilionové materiálové škody ve válkách jsou jim lhostejné. Povýšenectví, s jakým hledí na lidi, už dávno překročilo hranici pohrdání. Pravda, příčina tkví i v ochotě lidí akceptovat jejich propagandu. Rozběhla se například kampaň na podporu v uvozovkách nového chápání příčin vzniku druhé světové války. V německém návrhu, který byl odhlasovaný v Evropském parlamentu v prosinci 2019, je začátek války označen rusko-americkou dohodou z 23.8.1939 je za začátek války označená rusko-německá dohoda z 23. srpna 1939, známá jako pakt Ribbentrop-Molotov. Ignorují smlouvu Německa s Polskem z roku 1934, která počítala s rozdělením Slovenska mezi Polsko a Maďarsko i Mnichovskou zradu ze září 1938, kde Anglie a Francie hanebně obětovali ČSR Německu, jen aby zachránili svoje sobecké iluze. Odmítají přiznat anglicko-francouzsko-ruská jednání z srpna 1939. Ty samé nátlakové postupy, které používali tehdy, dělají i dnes.
Stejně jako tehdy i dnes existují vůdci, kteří se spoléhají na klamstvo a mystifikaci v naději, že občan je jen bezduché bláto, které se dá tvarovat do podoby, jaká se jim právě hodí. Své záměry realizují postupnými kroky, kdy své vůli podrobují ne hned celek, ale jeho parciální objekty a pravomoci. Jsou trpěliví, vytrvalí a spoléhají na to, že čas pracuje pro ně. Podtitulek: Kdo dosadil do funkcí v uvozovkách státníků Lajčáka, Korčoka a Nadě? V míru chceme žít, hlásají vehementně všichni jejich politici. Mnozí posluchači jim rádi uvěří. Pokud je to opravdu pravda a nejsou to pokrytci, měli by podle toho i jednat a neprovokovat protistranu skutky, které přinášejí opačný výsledek. Neměli by lidi klamat nebo zavádět ani odpoutáváním lidské pozornosti na falešný či zástupný cíl. I v dobrém úmyslu zveřejňované události, například pod názvem Sulíkovy elektrárenské čachry nebo odtajnění spisu o největší vojenské letecké tragédii, mohou posloužit k odpoutání pozornosti, aby se v tichosti dokončilo odstoupení vojenského letiště Sliač Američanům. V roce 2017 ministr zahraničních věcí Lajčák, nominant Směru, nabídl naše letiště Sliač Američanům, jenže ministr obrany Gajdoš se postavil proti a odporem veřejného mínění byla nabídka odsunuta do politické čekárny. Dnešní MZV Korčok také jde v Lajčákových stopách, jen s tím rozdílem, že ho kolega z ministerstva obrany Naď už podporuje. Aby ne, vždyť ten podporoval i Lajčáka, když označil za výbornou zprávu, že se náš nejsilnější spojenec rozhodl investovat do leteckých základen na Slovensku. Prý ušetří zdroje ministerstva obrany a tímto projektem se zvýší naše bezpečnost a obranyschopnost. Jak vidíme, peklo své podporuje a Čertíkovi se to vyplatilo, i když s tříletým zpožděním, ale je ministrem. Ještě nevěříte, kdo nám dosazuje státníky? Zapomínáme na moudrost ukrytou v pořekladlách nebo v příslovích. Nebude ze psa slanina ani z vlka beranina. Nevidíme do očí bijící propojení. Vždyť jmenovaní pánové reprezentují politické strany, které si vybrali právě ti voliči, kteří mír ve světě se silnými emocemi opravdu požadují. Když se však na mapu podívají racionalisté, jistě jim v hlavě blízkne otázka, jaké v uvozovkách mírové cíle může sledovat cizí vojsko na letišti tak vzdáleném od mateřského státu jako slovenský Sliač? Podtitulek: Pekelné následky pro Slovensko. Vojáci v žádném státu neplánují bezcílně. S jakým záměrem jdou USA podpořit sliačské letiště a proč oba naši MZV vystupují vůči nim tak vstřícně? Tady nejde jen o naše letiště. Pokud se podíváme na území Pobaltska, Polska, Maďarska či Rumunska, je toho mnohem víc. Někde se v uvozovkách zájmu míru upravují letištní plochy, jinde se zvyšují kapacity skladovacích prostor, zvyšuje odolnost, modernizuje elektronika a podobně. Všude se však nastoluje vůle investora a likviduje místní svrchovanost. Tak bude možné zajistit přímou a nekontrolovatelnou leteckou přepravu domů.
jelikož si USA přisvojili právo prvního jaderného úderu, tato rozhodnutí jsou velmi závažná pro všechny spolupracující státy. V rámci propagandistických vykrucování se vždy najde přiměřená fráze k vysvětlení agresivních avantýr typu humanitární bombardování nebo jiných. Ale akce plodí reakci a tak by si naši v uvozovkách mírotvůrci a jejich propagandisté měli vzpomenout na ono biblické běda vám zákonníci, farizeji, pokrytci. Kdo co zaseje, to i sklidí. Bohužel v našich případech v uvozovkách demokraticky rozhoduje pár hazardérů, podporovaných houfem naivních romantiků v celém mlčícím občanstvu. Následky mohou být pekelné a naděje, že se tak nestane, je v cizích rukou. Podivné je, jak představitelé politických stran skrývají svou pravou tvář. Navzájem se sice osočují, ale očividně naplňují ty samé cíle jen v rozličných koalicích, jak lehce klamou lidi svými prázdnými frázemi, kdy se ve volbách ohánějí zájmy národa, v jaké beznaději se nacházejí voliči, když důvěřivě berou jejich slova a podporují i ty, kteří dané slovo nikdy nerealizují. Ten článek je velice zajímavý, ale je také delší, než jsem si myslela. Tak já z toho vyberu jenom to nejdůležitější. Další podtitulek, jaká je vlastně historie letiště Triduby-Sliač. Má velmi výhodnou polohu a chtě nechtě je nepreferovaným symbolem slovenské samostatnosti. Začátky historie létání na dnešním letišti Sliač začaly v polovině 30. let minulého století. Historie ještě pokračuje, ale my přejdeme dál. Strategické letiště. Nejslavnějším, i když mnohými zpochybňovaným obdobím letiště, byl rok 1944. Na něm se odehrávaly nejdůležitější počiny přípravy a průběhu slovenského národního povstání. Letiště představovalo první svobodné území v nepřátelském obklíčení. Už 29. srpna 1944 byla ze všech místních letadel sestavena průzkumně bombardovací kombinovaná letka. Vykonala 350 bojových letů, sestřelila 7 nepřátelských letadel, zničila 39 kulometných a 21 minometných hnízd, 16 nákladních vozů, 2 lokomotivy. Na nepřátelské sestavy schodila 560 bomb. Zpočátku byla jedinou leteckou podporou pro pozemní povstalecké jednotky. Sovětské velení vytvořilo vzdušní most pro zásobování povstalců, kterým bylo na letiště Triduby přepraveno 2074 osob, 351 tun vojenského materiálu. Ze Slovenska bylo odvezeno 818 osob, z toho 698 raněných. Přes letiště byla postupně přepravena i druhá československá samostatná paradezantní brigáda, která sice nepůsobila v SNP jako samostatný bojový svazek, ale byla zasazovaná po jednotkách hned po přepravení na kritické úseky. A zase tato část ještě pokračuje, ale už z toho, co jsme přečetli, je patrné, že to letiště má i ohromný symbolický význam. Podtitulek hrozí v uvozovkách dočasný pobyt cizích vojsk na území Slovenské republiky. Letiště zabezpečovalo rozhodující dopravní spojení povstalců se světem. Bylo opakovaně bombardováno a opět opraveno. I proto si zasloužilo čestný název letiště SNP Triduby. Po osvobození už od 21. března 1945 byla na letišti obnovená doprava nebo provoz.
Tak ten článek ještě pokračuje, ale myslím, že toto nám stačí, ale pokud se nemýlím, tak nadpis sice zní: nať v tichosti odstoupil vojenské letiště Sliač Američanům, ale v článku nic takového potom konkrétně nebylo. V tom smyslu, že by to letiště už bylo postoupeno. Tak doufejme, že se to nestane. Jinak Slovensko, jak asi víte, vyhostilo 3 ruské diplomaty. K tomu si přečteme vyjádření Sergeje Lavrova. Lavrov o vyhoštění ruských diplomatů z Bratislavy. Myslím si, že háček není v samotném Slovensku. Ministr zahraničí Ruské federace Sergej Lavrov se setkal se svým německým protějškem Heikem Maasem. Během jednání se šéf ruské diplomacie vyslovil k tématu vyhoštění ruských diplomatů ze Slovenska. Moskva čeká na potvrzení informací z Německa o připisovaném zapojení Ruské federace do vraždy v Tiergartenu. Zatím podle Lavrova takové důkazy neexistují. Ruský ministr zahraničí uvedl, že prohlášení amerických úředníků v souvislosti s vyhoštěním 3 ruských diplomatů ze Slovenska může naznačovat, že Washington byl do tohoto rozhodnutí zapojen. Lavrov souhlasil s hodnocením, že Slovensko je přátelskou zemí, s níž nebyly žádné politické problémy. Pokud jde o skutečnost, že Slovensko je ve vztahu k Rusku přátelskou zemí, souhlasím s tím. Nikdy jsme neměli politické problémy. Myslím si, že háček není v samotném Slovensku, podotkl šéf ruské diplomacie během tiskové konference. Takže jak je vidět, ruská diplomacie ví velmi dobře, která by je, nicméně je otázkou, nakolik to nakonec nám nebo Slovensku pomůže, pokud budeme donuceni ke krokům, které budou vysloveně třeba nepřátelské, nebo pokud budeme donuceni k tomu, abychom udělali kroky, které nás poškodí. A teď se podíváme do oblastí, které jsou tak říkajíc v jednom ohni, a to prostřednictvím článku, který napsala paní nebo slečna Janka Šťastná a vyvěsila na Facebook. Je to velice dobrá analýza, kterou, pokud budu mít čas, ještě sem tam doplním. Výbušný týden. V úterý 4.8.2020 došlo v Libanonu, v jeho hlavním městě Bejrútu, k obrovskému výbuchu. Nechci se pouštět do rozboru, jak k výbuchu došlo, co bylo jeho příčinou, ale podle některých indicí je možné konstatovat, že šlo o úmyslný čin. Podobný názor vyslovil v Nových otázkách a odpovědích, které vyšly už v noci, Valerii Pjakin. Nejdříve se mluvilo o nedbalosti a nezodpovědnosti v souvislosti s uskladněním 2750 tun dusičnanu amonného a později libanonský prezident nevyloučil možnost, že sérii silných výbuchů způsobila raketa nebo bomba. K tomu ještě doplním, že Donald Trump hned po výbuchu řekl, že to byla bomba, a nakonec ho v tom podpořil i americký ministr obrany Mark Esper, a také myslím, že právě Pompeo, ale tím si nejsem jistá. Mark Esper nakonec podpořil Trumpa v tomto tvrzení. Vrátíme se zase k článku. Z historie Libanonu je dobré zmínit, že byl od roku 1516 do roku 1918 součástí Osmanské říše. Na konci první světové války v říjnu 1918 obsadilo Libanon Spojené království. Poté přichází Francie. Roku 1920 je Libanon prohlášen mandátním území Společnosti národů a správa země je svěřena Francii. Libanon se tak stává francouzskou kolonií. V roce 1925 byl Libanon administrativně oddělen od Sýrie, jejíž součástí byl.
22.11.1943 je oficiálně zrušen francouzský mandát a formálně je uznána nezávislost země. Od roku 1948 docházelo k postupnému příchodu Palestinců do Libanonu, což způsobilo značné demografické změny. Díky tomu se nakonec původně dominantní maronitští křesťané stali menšinou. V zemi žije přibližně 5 milionů obyvatel, myslím, že asi 4 miliony 600 nebo tak nějak podle Wikipedie. Centrální poloha země se stala příčinou válek a konfliktů v průběhu staletí. V letech 1975 až 1990 se v Libanonu odehrávala občanská válka mezi křesťanským a muslimským obyvatelstvem Libanonu. Moc v zemi je rozdělena mezi hlavní náboženské skupiny. Prezidentem se stává maronita, křesťan, premiérem sunita a předsedou parlamentu šíita. Od roku 1982 existuje šíitská organizace Hizballáh. Celý název česky zní Islámský odpor v Libanonu, který je podporován Íránem. Jedním z cílů Hizballáhu je zničení státu Izrael. Co se týče války v Sýrii, vláda Libanonu se stavěla kladně k vládě Sýrie. Přesto zde působily různé síly, které podporovaly teroristy, Islámský stát. Vzdušného prostoru Libanonu využíval i Izrael k útokům na Sýrii. To se změnilo v roce 2018, kdy Libanon prohlásil, že je nepřípustné, aby izraelská letadla narušovala jeho vzdušný prostor. Jedny libanonské noviny zveřejnily zprávu, že bylo dohodnuto, že na libanonském území bude umístěn systém S-400 ruské protivzdušné obrany a libanonské nebe uzavře Rusko. Je to zpráva z Yandexu. Vrátím se k výbuchu v Bejrútu, píše Janka Šťastná. Když se taková událost stane, je důležité sledovat, co následuje poté, jaké jsou reakce jednotlivých představitelů zemí, tisku. V liberálních médiích se objevují články o ruské stopě, na jiných zdrojích i takzvaně alternativních se zase píše o izraelské účasti na výbuchu. Prakticky hned po výbuchu se objevuje petice, kterou podepsalo už přes 60 tisíc obyvatel a která požaduje, aby Francie převzala mandát nad Libanonem. Petice vyjadřuje frustraci obyvatel Libanonu s totální neschopnosti libanonské vlády zajistit bezpečnost a řádnou správu země. Už 6.8. se objevuje v Bejrútu francouzský prezident Macron. Prochází se zničeným městem a jedné skupině lidí říká, co je tady zapotřebí, je politická změna. Tato exploze by měla být začátkem nové éry. Shromáždění lidé při jeho návštěvě skandují protivládní hesla. Obyvatelé Bejrútu místo, aby pomáhali při odstraňování škod, tak začali demonstrovat. Ozývala se i střelba, o život přišel policista a spousta lidí bylo zraněno. Kvůli protestům museli záchranáři přerušit svoji činnost. Také naši záchranáři jsou už doma. Demonstranti obsadili některá ministerstva a žádali odstoupení vlády. Protesty byly policií a armádou potlačeny, ale 10.8. vláda podává demisi. Na nedělní mezinárodní videokonferenci zorganizované Francií ve spolupráci s OSN bylo na pomoc explozí zasaženému Bejrútu přislíbeno 252,7 milionů eur, což je více než 6,6 miliardy korun.
Celá tato událost má několik aspektů a roli zde hraje více hráčů. Státní elitě USA, neokonům, jde o to, aby si oni zachovali moc a jsou schopni kdekoliv ve světě kvůli tomu vyvolat konflikt. Za vším vidí Rusko, a tak s informacemi o ruské stopě v Libanonu přišlo například Rádio Svobodná Evropa / Rádio Svoboda. Informace o izraelské stopě jdou zase v duchu odpisu Izraele, v duchu plánu globálních elit na finální holokaust. Ano, to je ten plán, o kterém jsem vám říkala a občas ho také zmiňuje Valery Pjakin, že globalisté, tedy globální prediktor, bude chtít zničit židovstvo jako svůj nástroj a všechno to zlé, co se kdy stalo, na židy svést a přitom si v povzdálí, v teploučku vládnout dál. Ale proti je zcela významně Rusko, což dokládá mimo jiné i účast Vladimíra Putina na sklonku loňského roku v Jeruzalémě u příležitosti otevření památníku obětem holokaustu, kde vzpomínali nejen na židovské oběti, ale také na ruské oběti, protože to, co se snažili, o co se snažili Němci se Slovany, provést se Slovany, tak to také nebylo nic jiného než genocida. Takže to je k tomu a jinak k těm americkým státním elitám souhlas, já bych dokonce řekla, že to byly oni, kdo poslal tu bombu nebo zařídil jakkoliv ten útok s cílem rozpoutat další konflikt. Americké státní elity řádí všude, momentálně velmi vehementně i v Bělorusku. A nejen tam, ale čas se nám krátí, tak jdeme dál. Podle plánu globálních elit, pod jejichž řízením se Macron už nějakou dobu nachází, měl původně konflikt v Sýrii vyřešit a Islámský stát porazit Irán a posílit tak svoji úlohu v regionu a stát se centrem koncentrace řízení. Irán svoji úlohu nesplnil a naopak svůj vliv zde posilovalo Rusko. Macron příjezdem do Libanonu plní zadání globálních elit, přijel proto, aby pomohl Íránu, aby Írán postupně převzal řízení nad Libanonem a dalšími oblastmi a nedopustil další uplatňování vlivu Ruska a Sýrie. Jak vyjdou plány globálních elit, je otázka. Ano, přesně tak to teď je, tam dochází ke střetu všech možných vlivových skupin mocenských. Řekla bych, že ten výbuch způsobily americké státní elity, ale řízení nad tím procesem přebírá globální prediktor s cílem oslabit Rusko, nedovolit Rusku, aby posilovalo, jenomže Rusko má na co navazovat v této oblasti a hlavně ruská koncepce, která hlásí spolupráci v rámci různorodosti národů a tak dále, je, nebo doufám, že je a bude pro zúčastněné strany v celém tom regionu Blízkého východu přitažlivá, takže domnívám se, že Rusko zdaleka neřeklo poslední slovo a doufám, že vyjde jako vítěz. Vážení a milí přátelé, vyjde nám to jen tak. Já vám nyní již děkuji za pozornost v Bělorusku a dalším věcem se budeme věnovat zase zítra. Teď předávám vysílání do studia Beta a po bleskových zprávách se s vámi těším ještě na slyšenou s pořadem speciál, který je věnován LGBT komunitě, no a potom samozřejmě s kulturním večerem s panem Málerem a panem Mozartem. Hezký večer.